Zdravím, dámy a pánové, pěkný úterní podvečer, jako už tradičně přeji všem a vítám vás u dalšího streamu z Jalopy. Simulator Trabanta, zjednodušeně řečeno. A simulator naprostých šíleností, protože zatím jsme zažili na těch předchozích streamech řadu pořádných bláznivin a jednou velkou brutální jsme končili ten stream minulý, kdy já už ani nevím, jak se to všechno semlelo, ale nějak jsem se tam sekl do dveří, do auta a začal jsem tam nějak lítat a ten Trabant se nějak začal překlápět a katapultovat a skončilo to naprosto, naprosto šíleně. Naštěstí jsme to měli v tom hotelu před tím tuningem uložené, takže bych se měl načíst safe, kdy to bude vše v pořádku a zkusím tentokrát ten Trabant vytunit bez toho, aniž by mě to zabilo. Tak snad to přežijeme. Všechny vás zdravím, vítám, díky všem, kteří jste dorazili, jak se máte. Zdravím členy kanálu Daniela Raputu, Gamerlasera a Brezio78 a pokud tady je, tak děkuji Slavo18, který někdy v době ještě před začátkem streamu si pořídil legendární členství, stal se novou legendou kanálu, takže mu tímto moc děkuji. Nezobrazilo se mi tam, kdy to bylo, ale bylo to ještě před začátkem streamu. Takže díky moc a užívej si členství nějakých těch drobných výhod, které to přináší a já ti moc děkuji za takovouhle podporu. A vítám i další, je tady Niko Adamec. A je tady Niko zrovna. Dneska jsem s ním natáčel EA VRC na příští týden. Takže Niko Adamec už také přijde na řadu jako můj navigátor, kolega. A Long Drive, ptá se Daniel Raputa, jestli jsem zkoušel hrát. Mám to ve wishlistu už nějakou dobu, vím, že to má být něco podobné jako Jalopy nebo My Summer Car. Taky prý zabagované, prostě taky to prý snad dělá jenom jeden člověk, ale prý je to sranda, tak uvidím, možná se k tomu někdy dostanu taky. My Summer Car prý je super sranda, ale to je mnohem více hardcore než Jalopy. Tam prostě prý fakt musíte být mechanik vyloženě, protože tam je to sestavování toho vozu,
mnohem realističtější a komplexnější, a pokud prostě nejste automechanik a nevyznáte se úplně do detailů v každém šroubečku, tak prostě to auto nikdy nedáte dohromady tak, aby se rozjelo. Ale je tam spousta šíleností, co se tam dá dělat, a myslím, že to je propracovanější než žalopy. Můžu to někdy zkusit, ale myslím, že bych to auto asi nerozchodil nikdy. Jinak nevím, co všichni mají s úterkem. Nevím, co je na tom úterku tak speciálního, ale nedělám si srandu. To je neustále, pořád drtivá většina her a her, i co natáčím třeba, ať jsou F1, je manažer, FIFA, cokoliv, tak skoro vždycky v úterý v době, kdy já streamuju, oni odhalí nějaké mega odhalení, vydají nějaký první trailer nebo prostě něco takového zásadního, a zrovna když mám stream prostě. A nevím, opravdu nevím, jestli to je náhoda nebo co je tak zvláštního na úterý. Člověk by čekal, že to třeba budou dělat v pátky nebo já nevím, ale v úterý to je takový random den a stává se to strašně často. To jen tak mimochodem. Takže ještě jednou zdravím všechny v chatu. A za chvilku se na to tady vrhneme. Jan Šekázy konečně stihl stream. Vítej. Dneska volno, pivko a pohodový streamovací podvečer. Tak výborně, dej si pivko i za mě. A tady mám vodu. Jsem rád za ten obraz Schumachera, je to můj nejoblíbenější bývalý F1 jezdec, říká Rudy Baron, jo? Mám tady tři. Taky, můj jediný jezdec F1, kterému jsem kdy fandil. Můj oblíbenec taky, takže je to tady za mnou, na stěně. Je vidět pěkně a nejenom na stěně. Tady je Michal a jeho helma, mini helma z dob, kdy se vrátil do F1. Do Mercedesu potom, tak ještě z pozdější fáze jeho kariéry. Tak, no letíme na to, dámy a pánové, letíme na to. Já si vás přesunu a pojďme do akce. Kde jsme skončili? Byli jsme v Maďarsku? Nebo už jsme se dostali někde za Maďarsko? Teď si nejsem jistý. Každopádně doufám, že ten save před tím peklem bude fungovat. Žalopy, pojď. Tady tě mám. Ta helma se asi korně nevejde na hlavu, no jako. Asi ne, ale málem by možná se to korně vlezlo akorát, tak by mohla být závodník, ale no, jako jsou tu i popruhy. Ale myslím, že by to měla trošku malé. Ne, Marko, tady je jeden Schumacher obraz, tady je druhý Schumacher obraz. A tamhle za Simrigem je třetí Schumacher obraz, ten jde vidět, když třeba v F1 Let's Play, nebo no, ve VRC Let's Play není vidět, v F1 Let's Play je vidět, tam ta kamera míří. Takže tři. Jo, já ne, oni to chtějí udělat schválně vždycky. Tak, pojďme tam sypnout tu slovenštinu. Pokud se divíte, tak čeština ve hře není, je tam slovenština z nějakého důvodu, což je takové raritní a neobvyklé. Nemám s tím ale vůbec žádný problém. Tak, jsem ve hře, tak se můžem přepnout. Měli byste trabíka vidět, slyšet. Čámu, to natočíš ještě nějakou sérii z Pechopeču? Chtěl bych, už jsem to plánoval před nějakou dobou a pak mi vždycky do toho něco vlezlo. Teďka asi možná, nevím, podívám se, jak je na tom, jestli už je nějaký nový update nebo něco. A pořád přemýšlím, no, jestli to dát na stream, nebo až skončí nějaká série, co natáčím, že bych to dal místo toho, ale určitě chci, určitě jo. Je to prostě nejlepší fotbal. Jo, Flash Hansy, přeženeš v podstatě jakékoliv. Ty mini helmy většinou jsou buď v poměru 1:2 nebo 1:5 velikost oproti té reálné helmě. A od současných všech jezdců po legendy. Jo, takže jsou lidé, co to vyloženě sbírají a mají to v takových pěkných prosklených těch vitrínkách a tak dále. Já mám teda Schumiho.
Různě, různě to seženeš. Tak, pojďme na to. Ne, ještě nejdřív do nastavení, pro jistotu se podívat, jestli tu je všechno, co by mělo být. Vypadá to, že jo. Tak můžeme dát pokračovat. Když dám pokračovat, mělo by to být v tom hotelu před tuningem. Moldova jsem na Kypru, dneska jsme jeli na tureckou část, na severní kyperskou, tak užívej dovolenou, předpokládám, nebo jestli to je pracovně, nevím. Tak to je zajímavé, zdravím teda na takovou vzdálenost. Říká tady Jáš Marek. Tak, jako jsme tady a uvidíme, jestli Trabant teda stojí. Zapomněl jsem zase, jak se to ovládá všechno. Jo, i ten týden někdy stačí. Pojďme zkusit vydolovat z lidí nějaké prachy. Zatím teda neúspěšně. My jsme byli ve spodním patře, tak pojďme ještě nahoru to omrknout. Dovolená, ok, ok, tak užívej dovču. No, zatím jsou tady nevrlí a nepříjemní. A ani poslední dveře neklaply, no nevadí, tak. Nebude dvacka, ale my si nějak poradíme, že jo. Tak, loučíme se tady se slečnou. Jasnou cestu. Nám přeje. S Ríkou už je připravený. Trabant stojí. Tady máme shop a my jsme... Ty vole, já si nepamatuju, jestli my jsme něco řešili v shopu. Já si vůbec nepamatuju, prostě... To je týden a já si nepamatuju... Prostě nic. Já si nepamatuju, jak jsme na tom tady, máme tu nějaké zásoby na prodej. Nevím, jestli máme palivo, máme sadu na opravy, máme olej, zdá se, takže nakupovat asi nepotřebujeme nic, jenom ten tuning jsme chtěli udělat. Tak tam asi zajedeme přímo do servisu. A uvidíme, jo, ještě striko. A Matyrex, čus, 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 a moc, moc díky. Díky, hvězdné členství, Matyrex, čau Modo, jak pak se máme, doufám, že dobře. Jo, docela to jde. A vítej na streamku, moc ti děkuji, že jsi dorazil a moc ti děkuji za členství a užij si to dneska, snad tě to bude bavit. Já doufám, že se budu bavit. Já věřím, že Jalopy nás zase nesklame a předvede nám nějaké naprosté šílenosti. Ano, striko, upaluj si sednout. Kam jdeš? No. Už bych ty dveře mohl pořídit nějaké, trošku slušné. Pojďme se podívat do Schreitoffle, jak jsme na tom. 541 máme, OK. S tím se dá něco dělat. Se dáme dovnitř. Jo, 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 vím, že klíče jsou tady. Teďka mi řekne určitě, že mám už naplánovat cestu, ale určitě ještě cestu plánovat nebudeme. Jo, jo, mapa je přesně tam, já vím, kámo. Jo, máme to vlastně rozflákané a špinavé nějaké. Paliva. Nemáme plnou nádrž, budeme muset doplnit. Tady máme servis lajky. Zdravím Mendyho, který dorazil. Marzíka, Vladimíra Rybára. Já to raději odparknu někde trošku dále. Jestli to nebyl problém, že jsme byli blízko těch palet, že se tam nějak nevlezlo, protože tam auto už stálo nebo něco. Raději. Zkusím trošku dále. Není to nějak potichu? A ty vole, to je celkově tady nebezpečné před tím servisem, jsem to málem překlopil, toho Trabanta. Vezmeme si Schreitoffle. Pamatujete si někdo, co jsem kupoval? Já bych si měl podívat. Ty vole, jsem vlezl dovnitř přes zavřené dveře. Tak to se mi ještě asi nikdy předtím nepovedlo. Nicméně jsem to nechtěl. A pojďme vzít Schreitoffle, protože jsem ji nechtěně schoval tradičně. Bug s vínem opět u Vladimíra Rybára. Takže my jsme potřebovali tohle všechno buď opravit nebo vyhodit. Já jsem kupoval určitě motor. Myslím, že jsem pořídil větší palivovou nádrž. A ta nám zmizla a nedostali jsme ji. Pořídíme to po jednom tentokrát. Nebudeme riskovat nějaký větší nákup. A uvidíme. Jako asi všechno jsem koupil nějaké lepší. Bohužel už si nepamatuju, co jsem koupil, protože jsme se dívali na nějaké ty staty a... Znova už to hledat nebudu, takže musíme prostě pořídit něco dobrého
Doufejme, že to bude stát za to. Tak, Leica Talon Catalog. Chtěli jsme nejprve motor, to je základ. Motory Naked? Ne, my jsme brali... Já už nevím. Jsme brali nějaký ten dražší, ne? Za 3 kila. Ale tolik nemám, to jsem asi nebral dražší. Jak byly ty palivové nádrže? Chubby je 13 litrová za 120 a ta 22 litrová už je 2 kilo, za 2 kila, tak to tyba, tak 140 15 litrová. Ale asi bude nějak méně více nachylená na poškození nebo něco. Karburátory tam se pohybují v jakých cenách? My jsme brali ten trubkový, to je levné celkem, to je kolem kila. A vzduchové filtry, ty byly levné. To bych mohl dát nějaký fajn. A nebo jsme nebrali žádný. Příslušenství, co tu bylo? Přídavné světlo to nepotřebujeme. Zástěrky jsem koupil. Držák nářadí, za 300. To by se hodilo, ale to je drahé teďka. Pojďme vzít zástěrky nejdřív. Objednat. A doufujeme, že to tam tentokrát bude. Myslím, že tady to je potřeba jenom přijít k tomu autu a ne, si to musíme rozbalit nejdřív. Ne? A. Jo, už jsou tam, výborně. První upgrade, až Rajtofli mi to vyhodilo zpátky. Geniální. Marko sledoval... Let's play Cooking Simulatoru, no to byla sranda, tam se taky děli věci. Teď ten motor. Já jsem bral nějaký Krone Kong motor, ale nevím, jestli jsem bral Naked nebo Ramshackle, je to rozdíl stovky. Pojďme postupný tuning. Nemáme úplně miliony, takže... A musíme si ještě nějaké prachy nechat, takže v klidu. Pohodě. Možná, že ušetříme a tu palivovou nádrž nekoupíme, jako ono se s tím dá přežít, samozřejmě. Takže, je tady. Motor dáme pryč, myslím, že se nedal prodat, i když měl 23 odolnost, bohužel to je škoda. A foukneme tam motor nový, výborně. Zrychlení 18 sekund z 0 na 80 a 138 maximálka, jo, tak to jako slyštíme, teda brutálně. Karburátor a vzduchový filter. Tak, pojďme na to. Zase šrajtofli. Tyhle nemůžu jí mít v kapse. To by bylo opravdu tak náročné mít v kapse a mít pořád sebou. Takže, palivovou nádrž teda kašlem, jednu věc pořídíme. Karburátor pipe. A dáme zase ten Krone Kong za 160. A ještě mi zbyde kilo. Ne, my musíme pořídit obojí věci, protože... Stovka a bude mít 176. A karburátor... Asi jenom opravím, než pořídím nový někde příště. Co? Asi jo, ne. Pojďme vzít nějaký pořádný karburátor, dáme zase ten Krone Kong. Za kilečko. Objednat. A mám už jenom 170 a to si musíme nechat, protože nevíme, co se stane. Máme dost ještě těch léků, jako, takže pokud to někde prodáme, tak by to mohlo být OK. Karburátor, vzduchový filtr. Pryč s tebou. Lesk to tam. A 2 ze 3 to dojedem, ty vole, ne? To dojedem. Jo, baterku jsem kupoval. 21% nabití jenom. Ona myslím, ale není drahá. To je... Já nemám zase šrajtofly. Mě z toho trefí normálně jednou. Tak doufám, že už naposledy. Eurotrack Simulator asi v nejbližší době nebude. Nejspíš ne. Hledejte baterky. Tady jsou baterky. Jenom 10? OK, vezmem takovou. Tady tuhle. Vypadá zajímavě.
A jak vidíte, když jsem to dělal po jednom, tak to fungovalo. Takže asi raději opravdu neriskovat kupovat více věcí najednou. Baterko, pryč s tebou. Tak, máme víceméně všechno, tohle je 2 ze 3, to je v pohoda. Máme málo paliva, takže pojďme doplnit. Palivový kanister. Dobrý. Máme doplněno i ještě nám něco málo zůstane na doplnění během cesty, když by to byla daleká cesta, což může být samozřejmě. Zavřeme strýka a můžeme odsud vypadnout, dámy a pánové. Nevím kam, ale pojedeme. Ještě rychle zkontrolovat pneumatiky. Já mám 3 ze 3, já jsem kupoval nové vlastně, takže pneumatiky jsou v pohodě, to není třeba kontrolovat. Výborně. Potřebujeme svítit? Nepotřebujeme svítit. Striko, jsi připravený? Doufám, že jsi připravený. Žavíme to. Jo, ještě ta mapa. A tentokrát ani... Oh, všechny tři jsou 420 km a jedeme do Jugoslávie. Jo, kolem moře, zdá se. Ty vole, Roberte. Vidím dobře. Uf. Díky moc. Ahoj, Moldo, posílám menší podporu za tvoji práci, co pro nás robíš. Ako hodnotíš Hamiltonu v prestup do Ferrari? Fúha, díky moc za takovýhle super chat. To je mega příspěvek. Moc si toho vážím a moc ti děkuji. Hamilton, no bude to zajímavé. Zvlášť bude zajímavý ještě tenhle rok, kdy ještě je stále v Mercedesu, ale věřím, že to nějak dopadne. No a ten přestup do Ferrari samozřejmě se uvidí, jak na tom budou výkonnostně. Bude to pro něj po mnoha letech velká změna. Takže uvidíme, jak rychle se dokáže nějak adaptovat. Má sice hromadu zkušeností, ale prostě nové prostředí, nový tým, noví zaměstnanci. Ferrari je něco navíc úplně odlišného než nějakýkoliv jiný tým. Takže o to ještě těžší ten přechod do Ferrari vždycky musí být. Takže jako je to od něho risk, ale může se mu vyplatit a jako klobouk dolů, že do toho šel. Uvidíme. Bude to každopádně zajímavé, si myslím. Takže tak. A moc díky ještě jednou za takovýhle mega příspěvek. Moc si toho vážím. Díky moc. Díky. Tak. Zkus baterku vzít sebou, jestli máš místo. Už myslím nemám. Respektive mám, ale na menší věci nějaké jenom. Olej chyba? Ne, olej máme. Pojďme teda na tu mapu, ale jako průsar, že tu máme jenom brutálně dlouhé cesty. A je tu cesta za deště a s nějakýma dírama, za slunka a s dírama a za deště a s nějakým otazníkem. Ty vole, jako samé lepší. No tak vezmeme asi tu, kde aspoň počasí bude OK. Když všechno ostatní bude na prd. Zleten je do Dubrovníku. No, tak to bude asi naše nejdelší cesta. Ty vole, doufám, že po cestě narazíme na nějakou benzínku, protože já mám sice ještě palivo v kanistru, ale jestli je ta cesta takhle dlouhá, tak kdo ví, jak moc dlouhá. A jestli to přežijem, no. Písalo to žádná směs oleja? What? Však byla optimální a přilil jsem tam jenom trošičku. Tak to nechápu. Tak díky za info. Jako ono by to jelo rychleji, no, ale fakt, no tak to je husté. Vidíte někdo ten olej? Protože já ho nevidím, já ho mám asi v kufru, ne? Nějak divně se to kýmácí. Tyhle, já nemám olej? Striko, kde jsi dal ten olej? No tam ten nahoru hodně blbě vidět, ale já myslím, že tam fakt olej nemáme, no ty vole. Tak rychle ještě fičíme. Seštraj to flí do obchodu. Díky za upozornění, protože to by dopadlo špatně. Já bych přistál, že jsem olej kupoval. Vydrží to ta baterka 420 km? No, bude muset, no. Rudy Baron je v pohodě, to je úplně v pohodě. Z toho si nic nedělej, naprosto to chápu.
přispěješ tím, že budeš sledovat moje videa, moje streamy, to i tak ti moc děkuji, já jsem rád, takže díky. Ty vole, oni tu nemají olej? To je poslední kanistřík. Výborně. Za pětku, to je dobrý. A všechno ostatní snad bude OK. Vladimír za celou hru nekoupil ani jednu jedinou novou baterii, tak to je drsné. To je drsné teda. Pojďme tam dolít hnedka. Slabá. My budeme... dejme optimální. A příště zkusíme možná nějaký experiment. Tak a teď už konečně jedem. Ne, ještě ne. Až teď. Teď už... Striko, ty vole. Nemůžeš zavřít ty dveře. Jedem. Odklikl jsem tu cestu? Nebo jsem ji neodklikl? Ty vole, já nevím, kterým směrem. Nevíte, odkud jsme přijeli? Já nevím, odkud jsme přijeli. Tady je nějaký hraniční přejezd, tak uvidíme. Si vůbec nepamatuju tuhle cestu. Ty vole, jedeme pomalu, na to, že máme nový motor. Brutálně pomalu jedeme. Tohle jsou hranice do Jugošky, takže myslím, že jedeme dobře. Ty vole, kudy tudy. Co nesmíme převážet? Cigarety. Mám nějaké cigarety? Pane voják. Já se proč co tu podívám? Máme tu léky. Máme tu textil. A nahoře cigarety určitě nemám. A nemůžeme jenom cigarety převážet. Takže dobrý, jsme v pohodě. Doprava, choď. Ne. Tady je levý pruh nad... A my máme tady pruh, myslím. Doufám. Tam je nějaký parking, jenom. Odpočinková zóna. Zdravíčko, šefe. No, předtím jsme tady měli trošku problém. Tak... Doklady, prosím. Papers, please. Aj, už se zase stalo to, co minule. A nevím, jak jsme to vyřešili. Nedostanete se z auta, nemůžete jet. A je to všechno v prdeli. Protože nejde kliknout na toho zmetka. Vy nemůžete být tak blízko, protože tam je to okno a ono se neotevře, když jste blíže. Ale když jste jenom o centimetr dále, tak už zase jakoby ta hra nedosáhne a je konec. Je okno. Ty vole, ještě možná šance. Yes, díky čete. Jste zachránci. Uf, už jsem myslel, že se to zase buglo. Tohle okýnko, to jeho okýnko se otevřelo celé, takže to problém nebyl tentokrát. Nebloklo se to o naše auto. Všetko se zdá v pořádku. Výborně. Jo, už mi vrátil doklady asi, jo, tak frčíme, ne? Ty vole, jsme to rozparádili pěkně rychle. Blá akcelerace. Vydává s tím novým motorem ten trabík divné zvuky, teda upřímně. Ale jedem. Vzhůru do Jugoslávie. Mějte oči na štopkách a sledujte, hlídejte díky, Matt Talamon prodlužuje legendární členství už na 30 měsíců, což je totální masakr. Pěkný podvečer, Molda, i všetkým včetně. Chtěl bych dát do pozornosti, že dnes započala kampaň na Polda 8 na Hit Hit. Bude to poslední díl s Pankrácem v podání Luďka Soboty. Určitě skočte a podporte. No, tak to jsem zvědavý. To je jedna dlouhatánská éra s Luďkem Sobotou. Takže poslední rozlučkový díl. Tak snad to všechno klapne. Díky za info a moc ti děkuji za podporu a prodloužení legendárního členství. Dubrovník 420 a Srágora na cestě. To vypadalo Krčinec. Nemůžeme se vykoupat v moři se strýcem? Toto je krásná krajina. To je výhled.
Možná by som aj byl rád, keby nám tu došel benzín, ne kámo, nedělej si strandu z toho. Protože nám dojde ten benzín. Ty vole, ale jdem... Ty vole, co se děje? To tam vlny tříští o... Skaliska. Ty vole, 80 s trabíkem! To nedobrzdím. Takhle rychle jsme snad ještě nejeli. Dobrý. Ty vole, takové efekty aj jo. No, hezky. Čau, čau Artemi, frčíme do Jugošky s potuněným Trabantem. Do Jugoslávie, ale ty vole, potuněný Trabant se nechce škrábat do kopce. Jako je to docela kopec, ale zvládli jsme i větší. Ty vole, ani na 20 to nevytáhnem. No dobré, už jsme za kopcem, už bys mohl jet. Ty vole, co jsem to koupil za šit motor? To nejede vůbec. Bacha na tu srágoru. Tak dejte když tak vědět. Esport píše, že se mu to seká. Podle všeho, co tu vidím, by to mělo být v pohodě. Tím by měl být v pořádku. Tak dejte vědět, no, jestli se vám to když tak seká. Jako... Mně se třeba obecně YouTube poslední měsíc, dva úplně brutálně seká a blbě načítá, jako nemyslím teď, když já streamuju nebo něco, ale prostě když se jenom třeba dívám na nějaké video nebo něco, tak úplně mega to blbě načítá a blbne a nevím co všechno, takže kdo ví? Kdo ví? Ty vole, takový smyk. Ne, tady bude zase ten stejný kopec. A teď jsme trošku více rozjetí, no, tak... Se dostaneme o chloupek dál. Pořád tu někdo troubí, ale nikdo tu není před náma ani za náma naštěstí. Většinou píšete, že to máte v pohodě, tak to je dobře. No. Chtělo by to nějakou mezizastávku zase na kontrolu auta. Většinou ty cesty předchozí byly kolem 200 km nebo 180. Takže teďka je to víc než dvojnásobek v podstatě. Takže a už jsme v polovině nádrže, jako tyhle my tam nedojedem podle mě. Protože jsme ujeli kousek. A polovina nádrže je v čudu. Ty vole, že já jsem se nepodíval. Dubrovník 280, takže jsme... No, to je špatné. Samozřejmě, jak půjdeš na pumpu, nezabudni si peněženku, jasné. Ty vole, co je tohle? Tady něco máme. Doufám, že to je benzínka. Ne, já mám ještě vlastně jeden kanister v tom v kufru vzadu. Takže paliva máme dost. Jako můžeme se tam zajet podívat a zkusit poprodávat léky. Ať máme prachy zase. Takže pojďme to tu zapíchnout. Žádné krabice jsme ale nenašli zatím po cestě. Takže bída. A op. Super, vezmu to rovnou do ruky. Jo, to jsem určitě chtěl. Potřebujeme to čistit? Autíčko je čisté, čistit nepotřebuje. Jako můžu doplnit samozřejmě, můžu doplnit. Tady tenhle jsem vybral, že jo? Takže doplníme, kde je ta hadice zatracená? Tady. Zasežím nějaké komáry. Tak. Teď. Doplníme. Doplníme. Ty vole, budeš to brát jako krádež, nebo zaplatil už jsem? Ono je to zavřené, já to musím nějak zaplatit, ale jsem zapomněl, jak to funguje vlastně. Protože když já jsem tam šel... Ty vole, já to nějak rozbiju, když to neudělám postupně, tak já to musím dělat postupně. Pojďme vzít šrajtofly. A pojďme tam jít jakoby zaplatit to. A pak pořešíme zbytek. Protože ta hra to pak nepochopí, že... Nevím. 4. Zaplaceno, výborně.
No, půlka je v čudu. A necháme tentokrát slabou směs oleje a otestujeme, jak to bude frčet nebo ne. Kolik máme vody? To se přes ten zatracený karburátor nedozvíme nijak. To je prostě problém. Ale vypadá to, že to je plné, takže co se dá dělat? Vezmeme a doplníme zase do plna. Zaplatíme rovnou. Dankeschön. Vezmeme kastlu na léky. Koukneme jí sem. Jo, peněženku jsem vyhodil, výborně. Kanister dáme nahoru. Je tam. A teď. Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei. Vier, fünf, sechs. Ty. Běž tam zpátky. Sieben, acht, neun, nebo tak něco. A dál už asi nebudu raději pokračovat. To je asi moje veškerá znalost němčiny. Jo, a to máme všechno. Ty vole, trabiku. Trabiku. Neskákej zase, zase divoči. Zase je rozparáděný trabik. Pěkně. Nevím, jestli bude mít dost peněz, abychom poprodávali všechno, co máme. To by bylo fajn. Jo, vlastně to se dá použít jenom jednou, ten kýbl. Ten košík. Takže musíte vzít druhý. Proto jich tu dali více. Vítejte u počítání s módou německy. Ano, je to tak? Vítám vás u dnešního kurzu němčiny. Respektive budeme se učit pouze počítat. Prodejní cena těch léků je solidní. A ten text je jenom za půl koruny, to asi kašlo. A jinak tu nic nemáme, asi se dívám. Nahoře to už jsou jenom věci na opravy, no tak. Tak to jsem nemusel teda ten košík ani brát. A nenarážet do toho trabíka, je nestabilní. No, aby to s ním nedopadlo jak minule, přesně tak. Takže 300 páďů máme celkem, pojďme to skasírovat. A máme 504. Mají tu levné párky? Olej mám ještě, to vydrží. Ty kávové boby tu mají levné, ty bych mohl koupit a pak někde prodat, protože se prodávali za víc, ne? Než... Zkusme. Zkusme Proč jako nemůžu vzít víc? Já mám ten košík, pryč s košíkem. Pojďme vzít dvoje a uvidíme. Danke. A ještě něco, co bych potřeboval koupit. Sady na opravy, kanistry a tak dále. Já myslím, že ně treba. Víno tu mají relativně levné a dá se střelit někde i za 60, jsme viděli předtím. Ale otázka kde. Vodu nechcem teďka. Opravovat nic asi netřeba. Pojďme vzít, jo, zaplatit za kávu. Já jsem za ní zaplatil už. Takže ji můžeme vzít. To je zbytečné kupovat, stačí, když to někde najdeš. A taky, to je investice. To je investice. Aspoň z toho budu mít lepší pocit, než že jsem to našel jenom. Kapeš. Tak, a co tady teda? Motor... Ty vole, okamžitě po pár metrech je motor v háji. Karburátor už nám odchází, ten budu muset opravit už teď. Takže pojďme vzít sadu na opravu. A opravujem. A... Oh. Zatím jenom jeden. A zbytek necháme asi jak je. Jo, ať to neopravím příliš, protože pak se dostanu do nějakého servisu, budu chtít koupit nový a zbytečně vyplýtvám toto. Takže nechme to takhle a frčíme dál. Ta nás dlouhá cesta, na nic jsem nezapomněl, co píšete v chatu. No jo, no, tak... Člověk musí být opatrný na toho trabíka.
Chudinka. Vratka. Jedem. Se stmívá, no, jsme trošku pozadu. Vytočíme se tady kolem, anebo to radši vycouváme. Radši to vycouváme. Protože tam to vypadá všelijak. Leten je Dubrovník. My jedeme do Dubrovníku. Super. Okýnko otevřeme, ať slyšíme motor trošku a vysledujte krabice u cesty, protože já jsem slepý. Však mě znáte. Tyhle, jedu správně? Já myslím, že jedu správně. Rozsvítíme si. Mě to moc nepomáhá stejně. Rozsvítíme si uvnitř, ale. Tyjo, teď jsme to rozparádili pěkně. Odložili jsme trošku nákladu a už fičíme. Tyjo, 210 km ještě do Dubrovníku. Tam to chce aspoň ještě jednu benzínku po cestě. Další typ, kterého se lidi nebo já lensu na to leniví. To je nepříjemné to číst a zároveň řídit. Ak se postavíš ven z auta, chytíš volant, já odbrzdím a auto můžeš začít tlačit. Postavíš se ven z auta, chytíš volant. OK. Sice to bude pomalé, ale aspoň nenecháš auto uprostřed cesty. Tak to je dobrý tip, to jsem nevěděl, že jde takhle udělat. Takže kdyby se něco stalo, můžeme ho i tlačit. Takže kliknout na volant, jako by když jste venku z auta, striko pomůže. Ty vole. To driftovalo. Samá děura, snažím se jim vyhýbat. Vždycky se u tvýho streamu uklidním a svět mi přijde fajn. Tak to jsem rád, že to na tobě má takový efekt. Ak ztratíš všetku náděj, stále můžeš z mapy vybrat položku, vrátit se do garáže, no. Můžeš to cítit jako porážku, ale aspoň můžeme auto opravit a dotankovat, no ale ty vole. A tohle je zajímavé, to nevím, co je za šifra mistra Leonarda. Striko. Jsi nějaký mimozemšťan, že jo? Jaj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 
cca 80 nabitá, keď som bol na konci hry. Pekne, pekne. Esport už to má cajka, neseká se mu to dobrý, to je super. Co jste dneska měli dobrého na oběd a co, nebo co máte, nebo jste měli na večeři? Vždycky mi děláte chutě, tak nesmíte zapomenout ani dneska psát, tak se pochlubte, pište, pište. Buď dneska na oběd, nebo co máte třeba na večeři. Ať se zase oblizuju. Dubrovník kolik? 70, A i najel jsem do té stračky, bohužel jsem se chtěl vyhnout jedné, najel jsem do druhé. Důležité je to, co je důležité. Tak, dobré. Tak díky za info. Neřekl si teda co, ale budiš. Špagety, souvlaky. OK. To jsem slyšel, souvlaky někde, ale souvlaky, nebo jak se to čte, ale teď si nevybavím, co to je. Obloženou bagetu ze školy a na večer jeden krajec chleba s jedným rožkom. Klasika, proč ne? Já budu mít dneska taky chleba s něčím. Asi s paštíkou, nebo možná nějaký salám, uvidím. Ty vole, auto! Ty vole, to jsou borci! On tu někdo to tu normálně v tunelu odstavil, ne? Ukradli mu pneumatiky a je tu vrak. Tak to je hardcore, tak se na to pojďme podívat. Chudák Trabík, chudák Trabík. Bude tu mít něco zajímavého, nejako nemá kolesa teda. To je třeba říct. Tamhle něco, ne, to je asi na pás. Co máme v kufríku? Máme páčidlo, které se dá prodat. A nějakou bednu velkou. Tak rovnou
páčidlem vypáčíme. Aj tak to byla chyba, naprosto zásadní chyba, protože když to odpáčíte, tak už to nemůžete vzít jako krabici. Takhle to budu muset všechno vytáhnout a nasypat to tam, ale léky jsou samozřejmě to nejlepší, protože jsou drahé a jsou malé, takže jich narvete do auta hodně. Takže to je dobrý objev. A ještě se podíváme, jestli tam v motoru jakoby nebude něco. Nevídaný kaktus je tady, čus, díky moc, další člen, který prodlužuje své členství, a to už na 26 měsíců hvězdného členství, díky moc kaktuse, hvězda na druhé úrovni. Zdravíčko Mudo, jak se máme? Máš plánu někdy zahrát F1 23 multiplayer? A co říkáš na toho F1 manažera My Team Career? V plánu to je, ale díky tomu, že teďka mám hromadu modů a ne úplně dostatek času, abych to nějak řešil, protože na multiplayer bych to musel všechno vyflákat a pak zase zpátky, nebo to nějak naklonovat tu instalačku, jenomže zase na to není místo v harddisku, tak asi až někdy na konci kariéry potom. No a My Team kariéra v F1 manažeru, na začátku streamu jsem se o tom bavil, že prostě tyhle všechny firmy vždycky jak naschvál vydávají nějaké prohlášení a oznámení a trailery v době, kdy já streamuju, vždycky v úterý. Takže asi minutu před streamem jsem si toho všiml. Jako čekal jsem to, že s tím přijdou. A jako OK. Určitě to vypadá suprově a spousta dalších věcí, jako co tam psali taky, že co se přidá do hry, vypadá to opravdu zajímavě, tak uvidíme. Useknutý vzduchový filtr, 2/3 odolnost, to je nějaký ten obič, prodejní cena sice, no, můžu to vzít do ruky, protože do kufru to nedáte nikam. Myslím, ne? Ne, to nikam nejde dát. Takže to vezmu do ruky a prodáme to, když tak, no. Tak, pojďme dovnitř. A to je všechno, no, z toho vraku. Kde spadlo to páčidlo zatracené? Tu je dole, dobrý, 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 dobrý. Tak ještě jednou pro velký úspěch. Mám oboje a můžeme frčet. Já jsem zase zapomněl, kretén jsem, nemůžete nastartovat, když máte něco v ruce. Je nastartováno a teď už nedošáhnu na tuhle blbost. Takže blíž, kliknout, flaknout s tím ozem, sebrat to, než to odcestuje někam. Teď to vypadá, jak bych hrál nějaké Call of Duty, jak bych měl nějakou zbraň v ruce. FPSka. Matyrek z domácí rajska s domácím karlovarským knedlíkem. Tak to je něco. Vladimíre, asi po streamu? Uvidíme, jak to stihnu, protože budu muset asi rychle udělat nějaké video k tomu manažeru. Ale dneska jako nejpozději by to mělo být. Kuřecí nudličky s hranolkama, sosíkem a s kukuřičkou. Pěkně si takhle přiuterkujíte. Hezky, hezky. Ty vole, to už je nějaké rally, tady je jenom uzoučká cesta. Ty vole, to klouže, to klouže. Vyzerá to tak, že před námi je Dubrovník. Rád bych se musel vyspal v moteli, no, tak. Ajajaj. Tak tady jedem asi do města, ne? I když nevidím. A tam doleva nevím, kam se jede, ale tady podle mě pojedem do města. Tu je motel, na to teď serem. Nebo ne. Vlastně my se nejdříve vyspíme, uděláme to tak jako předtím, aby jsme měli safe. A pak, když se něco podělá v obchodě nebo při tuningu, tak aspoň máme safe, tak asi nejprve hotel, ne? Aha, jenomže ono zmizne ten karburátor a to páčidlo, když to neprodám. Ale tak, to je pár korun, to není tak drahé, našli jsme i ty léky, takže tak. Hmm.
Nebo takhle, pačidlo tu můžu strčit. Striko, ty jsi mi domlátil trabíka? No, asi tam dva nemůžete dát. Tak to tu vyhodím a budeme doufat, že to tu ráno bude, no. Evena Manor vyjde dnes večer, no, pro členy kanálu na druhé a třetí úrovni. Mají předběžný přístup, tak vždycky minimálně den předem, někdy i více, jak to stíhám, se můžou na videa dívat. Jinak to bude ve středu večer pro ostatní. Kraj to fluberem. Určitě to tam nebude ráno, tě věci na zemi, no tak jako je to 5 a 10 korun, takže 15 myslím, takže jako co se dá dělat, no? Bohužel. budete spát u nás? Ty vole, to je čím dál tím dražší. Pojďme to tu osomrovat, jestli nám někdo nedá prachy. Dole nikdo. Zkus to vzít sebou do pokoje, snad to nezmizí. To je taky nápad. Vypadni tělo to. A peníze pod dverami. 35, tak to nám zaplatí. Tu noc. I pětka navíc, tak to už kašlu. Pačidlo. I tam ten, i to haraburdí. Klíč, slečno. Madám, paní. Dejte to sem. Já se snažím, striko. 1B, takže to máme tady hnedka. 1Bčko. Striko, fič tam. Zatvoríme za sebou nějaké překvapko. Všechny motely mají stejné, to je nějaký řetězec motelů. Všechny úplně stejné na chlup. Striko, to zase bude mít nějaký dopis. Tak se podíváme, co mu tam přišlo. Berlín, 21.6.77. Sev Gili Litvi. Litvi, nemůžete pochopit, ako jsem ráda, že jste dostali svůj list. Po všetkých těchto rokoch od seba s ani šepotom o vašem městě pobytu jsme takmer ztratili naději, že vás a nášho malého budeme znovu počuť. Privádza to Hasana aj mňa k slzám, keď jsme počuli, že naše dieťa je v bezpečí a že sa mu tebou dobre, s asi s tebou dobré dary. Nebudem strácať čas, poznáme osobu, která vás může dostať späť na západ. Každý čtvrtok krátko před polnocou se na Friedrichstraße objaví dodávka s označením něco IKP. Jednoducho oni zvládnu zvyšok. Pamatuj na tyto podrobnosti. Zničte tento list a přijďte za námi aj s babatkom. Bolí ma srdce, že moje malé, za moje malé a aj za vás Litvy Gilsen. Ta psala i minule, myslím, to je ta stejná, ne? Tady to máme bohužel vyčerněné. Takže nemáme tady takovéhle důležité informace, ale co se dá robit? Vrátíme to zpátky do jeho kufra, budeme dělat, že jsme to nečetli. O, jsem hříšník toho největšího kalibru, já nemám odběr, jak jsem to mohl udělat. No tak, rudý barone, tak to je třeba hnedka napravit, ne? Samozřejmě si dělám srandu. Nemusíš samozřejmě, ale budu rád. A to platí pro vás ostatní. Díky každému, kdo by dal palec streamu nahoru, kdo by klikl na odběr, star se odběratelem, ať vám neutečou má videa nebo streamy. Díky vám všem. Vladimíre, jak je to s tím ukládáním? Uloží se to samo, když dám spát, anebo musím to nějak ručně ukládat nebo něco? Jdeme spát. Peněženka mi zmizla, no, bohužel. Dobré ráno, věřím, že jsi spal dobré. Ano, musíme zamířit ke hranicím. Se vsadím, že teďka ta cesta bude zase ještě delší než předtím, ne? Pojďme zkusit ještě ráno poťukat na dveře, jestli se nepoštěstí. Tady až Marek říká, Moldo, já ti dávám na každé videa like, no tak to ti moc děkuji. Tak to je super, paráda, díky moc. Tak nic no. Vladimír taky, díky. Paráda, chlapi. Naschledanou, krokodýle. Naschledanou, kajmane. A pojďme hledat zajímavý měsíc mimochodem. Pojďme najít někde obchod a pojďme najít někde servis.
Tak. Jako už se nám čadí z toho motoru. To nevypadá úplně nadějně. Tohle je vždycky problém, protože jako vy jste tak strašně omezení tím opotřebením těch součástek a spotřebou paliva. Ale teď vy přijedete do nějakého města, musíte strávit hrozně času nějakým hledáním nějakých věcí a to vám vyžere všechno, co potřebujete, jako ty vole, já myslím, že asi tady pokračujeme dál někde k hranicím. Tamhle je nahoře ta historická část městečka. Asi. Vezme nás tam ta cesta, protože tam byla nějaká odbočka ještě předtím, no, jenom že... Pozor, tady to vypadá jako hranice, ty vole, ale nevím... Jo, tam je cesta? Tam byla cesta. K hranicím, podle mě, a tady se dostaneme asi do města nahoru. To vypadá, že nás to tam vede. Danieli, zkusím co nejrychleji udělat video o tom. Ale vypadá to zajímavě. Čau Vexi Gaming, vítej na streamu. Jo, vede nás to do města, tak tady by mělo být snad servis a obchod. Takže vyměníme ten karburátor, pokud najdeme lajku. A pokud ne, tak smůla, no. To vypadá, že tady není vůbec nic, to jsou jenom baráky prostě. Tamhle něco je. Ah! Mě křupl krk. Tady co můžeme koupit? Benzín jenom a tak, že? A prodat nějaké věci. A servis je tam vzadu. Takže nejdřív pojďme sem. Tak. Jo, určitě. Vladimír, musím pochválit kariéru v IRVRC, má to úžasné zpracování, investoval si do toho veľa hodin, velmi si užívám každou raid, dnes jsem viděl Mexiko a to je masakr i podle vlastní zkušenosti, díky, jsem rád, že tě to baví, ta nová sezóna, to jak jsem to přepracoval a že si to užíváš, já si to užívám taky úplně maximálně, moc mě to baví a uvidíme, co dále, no jestli bude třeba potom ještě jedna sezóna nebo ne. Jo, pojďme to otevřít a podívat se. Takže dojebané je všechno, tradičně. Nepřekvapuje mě to. Už. Co, čeho se tu dýmí? Ta cívka je v pohodě a nic jiného tam není. Kdyby pneumatiky ne. Jo, pneumatiky jsou v pohodě, baterka je v pohodě. Karburátor vyměníme tam dále. No tohle tady nemusíme řešit, jo? Tohle tady nemusíme řešit. Pojďme řešit, ale... Ne, my jsme prodali už všechno, ne vlastně? Ne, my máme další léky. Oh my... Jesus. Ten, ty vole, ten textil. Já ho povezu celou hru ve hře. S tím, že budu doufat, že najdu na nějakou zemi, kde se bude prodávat za dobré prachy a stejně se nikdy za dobré prachy prodávat nebude, se vsadím. Ale tak jako místo máme. A co ta káva? Koupil jsem ji za 2 a prodává se za 2. To až za hranicema změní cenu. Ne, teď to tam zase nepůjde dát ten jeden. Dobrý. Šrajtoflu. Dneska Marko je v 8 rally. A pro členy kanálu 2. třetí úrovně vyjde asi finále F1. Podle toho, jak to stihnu a v kolik to stihnu. Tak, to máme. Pojďme. Dotankovat. Což nejde, protože nemám v ruce to, co mám mít. Máme dotankováno. Pojďme vyhodit tenhle Sairide. Pojďme umýt lajku.
kněženkou neumiju. To je pěkně zasrané teda. A to máme už ty koupené zástěrky. Nevím, jak moc pomohly nebo nepomohly. Ještě to není úplně špinavé. To už je dobrý, to už je dobrý. Tak, teď. Výborně. Kanistr můžu rovnou vzít a schovat. 688. To se můžeme rozšoupnout v servise, ne? A ještě mi prosím dejte jednu flašu oleja. A... Ne. Jinak nic, jinak nic. Jo, ještě bych ji měl vzít, že? Třeba sebou. Takže berem. Op, op, op. Já bych měl nejdřív vzít tu už poloprázdnou, ať ji vyplýtváme a nezabírá tam místo. Aha, tak tam toho moc nebylo teda v ní. A ta druhá je kde? Tady. Optimální směs a zbytek pořešíme v servise. Takže. V obchodě jsme vyřešili, co bylo třeba. No, už mi to jde trochu rychleji. Jak už si zvykl na to, co je třeba udělat a tak dále. Plus, minus. Snad jsem na nic nezapomněl, když tak jo, tak křičte do chatu. A jdem do servisu. Já to nechápu, že to někdy jede, někdy to nechce jet, někdy to akceleruje, někdy ne. Já myslím, Rudy Baron, že to fakt není potřeba. Takže v pohodě. Jo, otevřít to ještě. Co opravíme a co... Určitě karburátor kupujeme nový, takže ho rovnou vyflákám pryč. Hodíme ho tady někde. A motor opravíme, ten jsem kupoval nový, takže to nebudeme hrotit. Já jsem dement, dementní dement. Já budu muset zpátky do toho obchodu. Stejně musíme k hranicím zpátky, tak to asi vezmem. Opravíme ten motor. Opravíme filtr. A budeme muset koupit další sadu na opravy. Škoda, že je nemají i v tom servise. Že to je taková věc, která by mohla být jako i tady. Takže, karburátor. Nevím sice k čemu je lepší ta zapalovací cívka jako v rámci hry. Jestli to má nějaký význam extra. Karburátor nebo... Jo, ten pipe jsme chtěli. Vezmeme zase Kronekong, ten je takový... Solidní byl ten motor a bude se to i ladit barevně, tak vezmeme Kronekonga, King Konga za 106. Objednat. A frčíme. Jo, super, barone, super práce. Tak, teď už se dostaneme i na tu vodu a je úplně plná ta nádržka. Baterka je v cajku. To jsme relativně odpravili. Jo, tu na... Já nemůžu pořídit nádrž větší, protože... To budu muset vylít všechno. To byla zásadní chyba. A jako bude to potřeba, protože se nikam nedostaneme. Teďka ty cesty začínají být čím dál delší. Podívejme se, co tu mají za příslušenství. Jo, Marziku, jo, přesně tak. Akorát zase nemám peněženku. No, 517, 300 stojí ty dobré věci většinou. Přívěs se koupit nedá, pokud vím, Fko. Pouze na střechu. A ta zahrádka. A mají tu snížené poškození, digitální palubní počítač a více světla, tak to jsou zbytečné věci prozatím, když nemáme nějakou hromadu peněz.
Víte co? Víte co? Víte co, dámy a pánové? Pojďme vzít nějakou luxusní zapalovací cívku. Nevím, proč ta Krone Kong není černá, když všechno Krone Kong je černé a ty vole, tady to bude zrovna bílé. Ta HSK je černá, tak vezmeme Konga za 24, King Konga. A vezmeme, ne. Minule jsem pořídil tu palivovou nádrž s více věcma a zmizlo to, takže nebudu to riskovat. Po jednom prostě vytáhneme tady tuhle základní, jebnem tam tuhle novou. 0,01 litru k množstvu strikaného paliva, strikovaného paliva, 0,125 sekund k době startování a 5 kg hmotnosti. Jo? A ta, co mám, je lehčí, ale horší. No, tak jako drobný detail. Ta cena to tomu odpovídá, že to je jenom drobný jakoby bonus. Stravíku se dají porušovat předpisy? No tak dají se. Na předminulém streamu jsme se snažili krást, protože jsme neměli peníze na přespání a vytrestalo nás to pěkně. Palivové nádrže Chubby, Portly. Když už nějakou berem, tak pojďme vzít nějakou velkou. Ty vole, Krone? 33 litrová Krone? Jo, vezmem. Vezmem tuhle mršku. A ještě nám zbyde přesto něco. Tak to bude drsné, ona bude ale brutálně těžká. No to je věc zase, to člověk musí promýšlet úplně. Ona bude podle mě brutálně těžká, to znamená, že dokud nebudu mít zase nějaký super motor, tak to ani neuvezem. Ona váží plus 4 kila oproti té moji. 10, no, tak jako to se dá dělat, no. Jebnem to tam, ale 5 litrů nám tam aspoň dali, tak jako aspoň trošku. Odsát se to z toho nedá, to jsem zkoušel, nejde to nijak. A prodat se to taky nedá, takže cože tam píšou? Nevím. Dolijem, co máme dovnitř. Chtělo by to větší kanistry teď, pro změnu. Bude to chtít asi samozřejmě zase více oleje, protože ta směs ředěná bude. Víte co? Vezmem tebe. A tebe tam vrátíme. A tebe tam naplníme. ...23 litrů tam máme, to je dost. To už tu nedám zase, co? Ani nahoru to nejde dát zase, to je zase rozbité. Teď olej. Ještě tam nemám ale všechno palivo, takže olej tam teď nebudeme strkat. Ale musím tam dát aspoň něco, protože to zhoří ten motor. Takže optimálnou tam dáme prozatím. A ještě musíme dotankovat, než se vydáme na cestu. Takže jsme potunili zase a frčíme. Doufám, že striko si umí za sebou zavřít dveře. A nebo pojedeme s otevřenýma dveřma. Já se můžu natáhnout i takhle. Výborně. Pamatujete si, kde byla ta benzínka? Tady, že jo? Tak ještě poslední zastávka tedy. A pak nás čeká zase cesta přes hranice. Tak, rubnu to sem. Pojďme vzít ten vrchní kanistr nejprve. Nedají se pořídit nějaké větší? Čau to kec, čus. Vladimíre, nevíš náhodou, jestli jsi to dohrál už, jestli jsi po cestě narazil na nějaké trošku větší kanistry? Třeba? Doufám, že když to naliju do toho auta, že mě nějak nezabásnou, když jsem to ještě nezaplatil.
Tyvo, 32 ze 33 litrů, takže nebudu moc mít celý kanister na doplnění, na úschovu, protože tam ještě musím dolít znovu. Stejně tam musím ještě jít, takže stačí dolít jenom tolik, abych tam dolil doplna. A teď doplníme doplna do kufru. Ne, větší už neexistuje. OK. Ale nevadí, já myslím, že jsme připraveni na dlouhou cestu, si myslím. Se základnou čím si prošel celou hru? Co si měl základní, jako kterou součástku? Tu cívku asi, že myslíš? Já myslím, že asi to je úplná maličkost. Tak. A olej zase koupit. Připomeňte mi, že mám koupit olej ještě. Aha, už je to prázdné úplně, no. To vypadá, že jakmile přilijete do směsi oleje, teda benzínu s olejem, když tam přilijete trošku benzínu navíc, tak ono to vymaže jakoby ten olej, co jste tam měli. A je tam jakoby žádná zase. Ne třeba, že by to snížilo z optimální na slabou, ale prostě vyloženě nic. Jo, ještě potřebujeme toto. Ještě potřebujeme toto. Počkat, co? To všechny stejné, já jsem se díval, jestli náhodou nejsou různé. Ještě toto. Děkujem velmi pěkně. A tohle dáme na střechu. A tohle dáme sem. Tak. A uvidíme, jestli to ten trabík uveze všechno takovouhle zátěž, co máme. No a teď najít ty hranice teda někde, no. Mě by zajímalo, co to tam bylo za odbočku tam. Než jsme vjeli do města, tam se dalo odbočit někam doleva do kopce nahoru. A mám teď mírné obavy. Já teď musím vybrat trasu, že jo? Já teď musím vybrat trasu novou. To nepůjde zase. Tak, kamže jedem? Z Dubrovníku do Malko Tarnovo. OK. Je Bulharsko? Je Bulharsko, ne? A všechny 420-kilometrové. A jedna horší než druhá, takže jako volíme třeba trasu jedna. A bude nám pršet. 9000 kroků, 2460 km, spotřebováno 251 litrů, maximálka 104. Největší profit z Německa, z Jugoslávie i z Maďarska. Ty vole, Československa jenom 80. A ještě Turecko? A Bulharsko tam není napsané. Tady máme známky. Hezky, to jsem ani nevěděl, že tu je. Tak, výborně. Stačí jít dole kopcem a potom doleva, jak si dobře pamatám. Takže tam ne, kde jsme se dívali předtím. Zapnout stěrače, jo, strýko. Jdu na to. Pojďme si to i... Tyba, ten déšť by to mohl vyčistit, ale... Ale nevyčistí. Ale ani ta voda to moc nevyčistila, no stěrače... Nejsou všemocné. Tyvo, to klouže normálně na té vodě. Dole kopcom a doleva. Přesně tak. Jak říkal Vladimír. Tyvo, to je hustá, to normálně driftuje. Nesmíme převážet cigarety, žádné cigarety nemám, takže bychom měli být v pohodě. Tyvo, cože? To jsem daleko od toho, ne nějak. Půjde to vůbec? Půjde, výborně. I tentokrát projdeme přes hranice v úplném pořádku. Stáhnout okénko? Ano,
Už jsem byl připravený předem. To je taková stylizace, no, Pavle. Je to prostě... Má to takovou... Nevím, jak to nazvat. Nemá to být nic super realistického a... Já myslím, že to stačí na to, jaká je to sranda, tak... To nepotřebuje žádnou super realistickou grafiku, na to jsou prostě jiné hry. Tohle je prostě o té srandě a... Ta grafika je dostačující. Jako bylo by super, kdyby... Tyvo, tam něco bylo na cestě. Viděli jste to taky? Asi bych měl vylézt, ne? Byl by fajn, kdyby byla nějaká taková hra třeba a byla by pojatá úplně super realisticky, že by měla nějakou úplně super prostě realistickou grafiku, nebo aspoň třeba jak má Euro Truck Simulator. Ale něco v tomhle stylu, takový jakože open world s autem a takhle prostě, ty vole, co dělám. Tak to by bylo super. Long Drive je taky takhle podobný styl. My Summer Car má trošku realističtější grafiku. Ale taky je to spíše takový úlet. Myslím, že neexistuje nic takového. Pak je vyloženě ten nový Survival Pacific Drive, který má grafiku jakože luxusní. Malko Tarnovo, 420 km, no tak doufám, že to naše pneumatiky přežijou tady tyhle srágory, přes které pojedeme. A vidím krabici, oh shit, už to klouže. Vidím krabicu. Striko, čekej. Bude rychlovka, neboj. To je přelepené. Tabák. Tak toho se bude muset rychle zbavit, protože ten většinou bývá zakázaný přes hranice. A dobrá prodejní cena, dokonce 20. Tak to je v klidu. To je skoro jak léky. A ten kopec asi nevyjedem. Mentolky, jestli mám rád, to je takový docela široký pojem, jako nevadí mi nijak, určitě jsem měl všelijaké různé, ale není to něco, co bych nějak miloval a kupoval si, asi ne. Máme tu vrak, dámy a pánové, Sezame, otevři se. Parky. Ty vole. Parky ve vraku. No tak jako. Tak jo, no. Ty budou určitě budou velice chutné. A vůbec nebudou mít zelenou barvu. Vůbec ne. A tu je ale pne... Je tu pneu. 1, 2 ze 3. Tak jako máme nahoře takové. Tak asi mě treba. A myslím, že tady bude jenom nějaký Sci-Ride. Který bude horší než to, co máme. Useknutý vzduchový filtr Krone Kong. 2 ze 4. To je stejný, který máme, akorát je v blbém stavu a blbá cívka. Takže bohužel tenhle vrak, kromě parku teda, nám moc neposlouží. Ale nevadí. Nažavili jsme to. Zatím taková nejdrsnější cesta, skoro, co jsme jeli. No ale blížíme se pomaličku, abychom Strika dovezli do toho Turecka, nebo kam to míří. Ty vole, to nejde vůbec. Jednak je to samozřejmě Sci-Ride a jednak ještě za deště mokrý, takže na to jsou potřeba jiné pneumatiky. My to všechno ujedeme tady s těma základníma. Že to není kam cpat všechno, abyste měli pneumatiky na déšť a pneumatiky na offroad a tak dále. Tyvo, takový vracák, to je Monte Carlo tady. Úplně Monte Carlo a další kopec, bohužel. Ty už si našel několik vrakov a já za celou hru ani jeden. Já jsem našel 2, 3 možná zatím.
tomu se nevyhnu, tady prostě se to nedá obět. No ale chtělo by to ještě nějakou krabici, protože budem potřebovat prachy a nic jsme nenašli, kromě těch pár krabic tabáku. Z toho bude 60. Další vracák, bacha, ty vole, tam nežuchnu do toho jezera, nebo co to je za... Aha, ne. Ale nechci tam spadnout. Kozlíku, série zatím nemá z čeho být, protože tam prostě není žádný šampionát nebo kariéra zatím, ale natáčel jsem dneska další video z toho, takže možná pokud to stihnu, tak v sobotu zase vyjde, takže udělám nějaké jednorázové videa a pak časem, až přijdou nějaké patche s nějakýma updatama, tak můžu případně udělat nějakou sérii. Protože jako mě to mega baví, dneska to video, co jsem natáčel, zase úplně úžasný zážitek, mega závod a úsměv o ruchách uchu jsem měl. Takže pokud to bude bavit i vás, rád budu pokračovat v natáčení Le Mans Ultimate, pokud ne, tak určitě to budu hrát alespoň já mimo YouTube. Tyvo, tohle je ale Brutus cesta. Striko, žiješ? Striko žije. Ale naše auto asi nebude dlouho žít. Přijel jsem krtinec, ale už jsem se mu nestačil vyhnout. Tyvo, podívejte se, tam jsou pořád ještě další. Ty vole, jako... Myslím, že je to trošku přehnané, jako s tou rychlostí toho Trabanta. Jako Trabant samozřejmě není raketa. Ale jako abyste... s ním všude museli jet 10-20 km v hodině non-stop. A jo, jasně, byl to prostě takový blbý terén. Ale i když jedete po normálním asfaltu tady v té hře, tak prostě furt se tam člověk vláčí pomaličku. Až možná je to trošku moc přehnané. Si myslím. Teď se ale rozjíždíme, výborně. Tak teďka zažijeme něco. A drsné je, že tady není žádná benzínka, zdá se, protože už jsme ujeli jako fest. To už tam jsme dvakrát měli být možná. Pojďme to do prdele, zase o milimetr překliknete vedle. A zmáčněte na něco jiného, co jste nechtěli, teď to zase nepojede, ne? Jo, už jedem. No, to se uvidí, to kec. Jako u toho Sainze to vypadá na tu Audinu asi. Hamilton je jasný. Verstappen asi nejspíš zůstane. Bude to ještě zajímavé, no. Jo, to je nekonečné tahle cesta. Škoda, že člověk nikde nevidí. Kolik to je? No jako vidíte, technicky vzato vidíte. Když si zapamatujete při odjezdu, kolik jste měli najeto kilometrů, tak budete vědět, jak dlouho ta cesta vám trvala. Cože? Cože? Tak to si ze mě dělají srandu, ne? My jsme jeli tak dvakrát déle než tu předchozí 400 kilometrovou cestu. A ujeli jsme jenom 100 km a ještě 350 zbývá, tak to je trošku divné. A to teda nevím, jestli dojedem. Protože tohle je Brutus. Zhasnem radši. Ty vole, se vybourám, ale nemůžeme zastavit, protože zase ztratíme rychlost úplně a nerozjedem se. A zvlášť, když je tady kopec, ty vole, teďka rychle. Tak to je drsné, to ani nevím, jestli stihneme dojet a možná to budu muset vypnout a mimo stream nějak to jet znovu tu cestu z toho minulého hotelu, protože jako 15 minut jsme ujeli 100 km a ještě nás čeká 350. A já budu potřebovat dneska končit trošku dříve.
Protože potřebuju nějak stihnout ještě ten E1 manažer stihnout. To novinkové video. Že zítra nebude vůbec čas, zítra budu celý den dělat E1čky. Tak uvidíme. Ty vole, no. Brutální tma, nejde vidět ani na krok, auto nám zase nejede 30 km/h. To je hardcore. S takovou se nedostaneme nikam. Čau Lukáši. Na Magente to není. Oni prý nějak jednají pořád ještě, takže možná se dočkáš. Prý za to chtějí brutální prachy, tak T-Mobile jedna vyjednává. Jako já už to asi 3 roky sleduju na F1 TV Pro na počítači, takže jsem to nějak moc neřešil, tady tohle. Ale řešil to otec, který má, myslím, Vodafone nebo O2. Vodafone nebo O2 má a říkal, že to tam nemají na tom, co má on. Ale že si nějak se strejdou na kompu předplatili nějaké Vojo na internet nebo něco. Takže to teď sledujou tak. Ty vole, jsme tu. Ale není tu motel samozřejmě, tady jenom můžeme dotankovat, případně opravit, vyčistit. Tak, vylezeme. Ty vole, to je Sragora zase. No to prý musíte čistit, protože to ovlivňuje nějaké věci, nevím, jestli se rychleji to opotřebovává potom ty součástky, když to auto je špinavé nebo něco. Tak to raději vyčištěme. To by mohlo stačit, to by mohlo stačit pro zatím. Pneumatiky jsou v prdeli. 0 ze 3, 2 ze 3, 1 ze 3 a 1 ze 3 tam bylo, myslím. Tady nahoře máme 3 ze 3. Ty vole, já teď nemám čas vyměňovat pneumatiky, ještě to musíme dojet nějak. Co palivo? Vzduchový filtr 24, palivo 26, optimální směs oleje, to teď neřešíme. A v kufru máme další, takže to neřešíme. Asi netřeba řešit nic, jenom možná, ty vole, jsem to zavřel, že zase, já jsem prase. Ty vole, Trabant už je zase v prdeli. Už zase lítá. Dva ze čtyř. Pojďme to rychle opravit. Dáme 3 ze 4 a když tak koupíme nový třeba. Pro jistotu. To zatím stačí. No tu 0 ze 3 aspoň musím prohodit. Co? To je ta zadní. Jo, určitě. Určitě. To nejde na to kliknout prostě. Ty vole! To si ze mě děláte prdel! Tak musím zebrat to páčidlo a prohodit to. Neskutečné fakt někdy. Které to kolo bylo, které mělo 0 ze 3? Ne! Tohle. No to je nějak slovenské Vojo nebo co, ale je to tam normálně stejné. Nejsou nějaké dvě různé stopy, jak to bylo dříve. Prostě tam je Aizele, Slovák a Král Čech, myslím, pokud se nepletu. Takže když si pořídíš slovenské Vojo, tak budeš mít normálně to, co bys měl na tom Nova Sport 5 nebo kde. Teda aspoň tak jsem to pochopil. Cestné pneumatiky. Žuch to tam. Ne, to se zase dojebalo, že? Teď to tam nepůjde strčit. A jo, půjde to tam strčit, já jsem to zase měl ve špatné ruce.
Teď 2 ze 3, dobré, tak ta levá strana je v pohodě, takže to můžeme odšroubovat a vzít. A tady se nedozvíme. Nechci otevírat dveře. 1 ze 3, 1 ze 3. Ještě máme v kufru nějakou, ale teda upřímně... Ta je myslím ještě v horším stavu. Nepletuli se. Ta je 3 ze 3 taky, OK. Tyhle, neopravilo se to v tom kufru nějak. Já mám pocit, že jsem bral někde na střechu nebo do kufru nějaké jakože... Je té staré. Ale tak budíš. Tak tím pádem máme vyměněné všechny pneumatiky. A tím pádem nemusím... No, koupíme rezervu. Ať máme. Ne, to koupíme potom, až dojedeme. Teď to nepotřebujeme. Teď máme všechno, co potřebujeme mít. Takže frčíme odsud. Zaplatil jsem za benzín. Kupoval jsem benzín, nekupoval jsem benzín. Dělal jsem tu něco? Nedělal jsem tu nic. Jedem. Vrátka jsou otevřené, takže můžeme jet. Michal Gál je tady. Ahoj, ahoj, vítej. Díky moc za prodloužení legendárního členství. 17 měsíců. Díky moc, čámo, díku, jak se máš. Jsem rád, že jsem konečně stihnul streamec. Tak vítej, jsem rád, že ti to vyšlo. Teďka tady máme krutou cestu z Jugoslávie do Bulharska a... Přežíváme jen tak tak. Díky moc za podporu. A Malko Tarnovo jedeme. Takže tady tímto směrem. Díky moc, Michale. Vítej, vítej. Já mám Skylink, ale nemám tam Nova Sport 5, protože na Skylinku mám fotbal Premier League. A jako obraz... OK. Jako, i když tam je psáno třeba, že Full HD, tak to nevypadá vůbec jako Full HD teda. Tyvo, co to je? Tyvo, my jedeme do nějaké jeskyně, to si děláte prdel. Pryč odsud. Nejde vidět ani na krok. Ale pneumatiky dostanou navíc ještě záhul. Ty vole, tam je něco na zemi! Ty vole! Ty vole! Malko Tarnovo 280 km, my jsme teďka zazjeli 15 minut snad. A ujeli jsme ani ne stovku. Trošku přehnali, podle mě. Moc to nedomysleli. Ty... Čo zase... Milimetr... Kligi nám. Proč tam prostě rovnou nenapsali třeba, že to má, já nevím, 800 km. Oni prostě pořád používají 420 nebo kolik, jako u těch předchozích cest, přitom je to 100 násobně delší. Tak prostě, jo, úplně by jednoduše stačilo, kdyby tam ty cesty, délky cest poznačili jinak. A bylo by to vyřešeno. No, obávám se, že jedna manažer bude muset asi počkat, protože to fakt nedám. Alone in the dark, jo? Připadám si tak. To byla pecka, ty první díly mě bavily. Tyhle, už je zase rozflákaný motor, už se z toho kouří zase. Přitom jsme teďka vyjeli od té benzínky a bylo všechno v pohodě. Nemůžu to zítra dělat F-ko, protože zítra celý den budu dělat F-jedničky, prostě až od rána do večera, takže... Zítra fakt nebudu mít prostor F1 manažer dělat. Říkám, prostě vždycky se ty vývojáři rozhodnou vydat nějaké informace o nové hře v úplně nejnevhodnější možnou dobu a den.
kdy prostě to je pro mě úplně největší problém. Takže zase video vydám, až to 280 tisíc jiných youtuberů vydá přede mnou. Kdybych šel pěšky, tak jdu rychleji, než ty jedeš, kozlíku, no jako já si taky říkám, že pěšo by to fakt bylo rychlejší. Je to úplný masakr. Tady je sice asfalt, ale jak vidíte, přejeli jsme z bláta do asfaltu a to auto jede pořád stejnou rychlostí, takže to vůbec nemá vliv na to, po čem jedete, a jede to úplně prd, to auto. Přejmenoval bys Vysakaš RB? Jako, nejsem majitelem té stáje. A nevím. Detaily a podrobnosti, prostě asi to nějak si sponzoři vytrucovali, ale každopádně je to úplně debilní název. Takže kdybych to jako měl ve své moci, tak to určitě přejmenuju. Protože cokoliv jiného, co ten tým měl v minulosti, byl rozumnější než tahle kravina. Bouřka dokonce. Hromy, blesky. Blesk jsem teda neviděl. Ale hromy slyším. My jsme fakt zatím ještě nejeli rychleji než 20 km/h celou cestu asi. Není to nějaká zkratka, že bych to někde stříhl z kopce dolů nějak? Ty vole. A sračka hnedka za zatáčkou, které jsem se nemohl vyhnout. A díky moc, Michale. Tak po prodloužení členství ještě super chat. Tak moc ti děkuji. Pořídím asi nové pneumatiky za to. Pro Trabanta. Díky moc za podporu a za příspěvek. Moc si toho vážím. To se vždycky rozjede rychle, když to nepotřebuju. Ještě jednou, díky moc, Michale, naprostá paráda, moc ti děkuji celkově dlouhodobě za tvou podporu a moc díky i za dnešní příspěvek. Salut a díky moc. Tohle to bude další jeskyně, ne? Ne. Udriftuju už to, trošku riskuju. Lobotič. King Lobotič. Na něco jsem najel, do něčeho jsem drcu. Jedeme tu zas hodinu a vsadím se, že se dostaneme k nějaké ceduli. A tam bude nápis, ty vole. Už 420 km cesty. Jsme jeli už asi 3x nebo 4x. A tohle je tak 100 násobně delší než ty předchozí 420, přitom je to taky 420. To je asi boss, to je cesta boss. A vůbec nevidím, kam mám jet a kde je cesta a kde není cesta. Protože vy prostě nevidíte dopředu vůbec. To je všechno šedé jenom. Takže tohle je takový jakoby boss battle v rámci téhle jezdecké hry, kdy opravdu musíte přežít brutální cestu. Tyve, ne, já nic nevidím, já vůbec nevidím, kam jedu. Jedem do kopce někde, nevím, jestli mám zatáčet nebo jet rovně. To je fakt... To mi připomíná něco. Vrak, tak jenom v rychlosti, opravdu. Jenom v rychlosti. Pokud tam bude něco fakt cenného, jinak prchám odsud. Ten vypadá jako pěkně, ten trabík. Odtěn perleťová žlutá. A jako, co s tím mám udělat? Tyhle však to nic nedělá.
Aha, tak určitě. Jo, určitě, určitě to funguje. To nejde nikam ani dát, nahoru to zkusme dát, dobrý. Tak, to nefunguje, tabák, nějaký levný tabák, ale za 3,6, oproti tamtomu za 20. A pozor, rezerva, tak to je good úlovek. A ještě se podíváme dopředu. Zelený polorozpadnutý motor. Super. Tak, děkuji. Ale tak jako úlovek, OK. Mohlo to být horší. Mohlo to být horší. Ivo, já se musím podívat ještě na motor zas, že? Všechno je rozbité, všechno je rozbité, všechno kouří. Všechno. Paliva máme pořád dost, to je dobrý aspoň. Pojďme to opravit v rychlosti. Aspoň 2 ze 4, dobré, tak 3 ze 4. 3 ze 4. Aha, a už víc neopravíme, protože už víc nemáme. Dobrá. Tak to nemáme šanci dojet. Když nejsme v podstatě ani v půlce cesty ještě. No, jsme přibližně v půlce cesty. Myslím, že musíš mít umyté auto, aby si ho nastříkal na žluto, ale já jsem to neskušal, jen typujem. No, je to možné. Ten Trabant jde brutálně pomalý, jo, to jo, no. Jako jestli to dojedu, tak to bude největší úspěch v historii mého YouTube kanálu. Tohle je úplně hardcore. To je survival. Boj o přežití. Cesta z Jugoslavie do Bulharska s Trabantem. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Tady jsou na každém kroku ty sračky, takže to už klouže, to tomu se nevyhnete prostě. Zkusím to jakoby obět kolama. Jakoby, že to... Ou, krabice, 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 krabice. Tak to musím zastavit, i když nechci. Tak musím. A zkusíme ji narvat do auta celou. Ať co hodinu to nerozebírám nějak. Tady místo není. Tady místo není. Dobrá, tak musíme ji rozevřít. A je tam velké hovno. Tak to je dobrý joke. To je dobrý joke. To stálo za to. To stálo za to. Výborně. To bylo v tom, ne? Obušku z pytle ven. Byla klobása, jakou svět neviděl. Tak to byl poklad, jaký svět neviděl. A divné je, že ta krabice nesplaskla, protože když je prázdná vždycky, tak ona splaskne a tady nesplaskla. 140 do Tarnova. Nemám už jak opravit. Bulbar se může hodit. Znižuje poškození komponentov při náraze. Já se snažím nebourat, kámo, takže nebudu utrácet za bulbar. Teď jsem nahal na sračku, ale tak nedá se svítit. Ou, rozjíždíme se. Tyhle 45 jdeme. Jako možná je to tím, že prostě jsem pořídil tu větší nádrž a že to prostě ten motor nezvládá uvést. Nevím, jak jsme na tom finančně, ale myslím, že nemáme teď dost peněz, abychom koupili nějaký lepší nový motor. Že teď už by byl fakt nějaký drahý. Že ten náš je drahý. Tam je další cedule. No, blížíme se.
70 posledních kilometrů. Tak teďka čekám nějakou brutální zradu ještě po cestě. Nějaký kopec samozřejmě. Ano, zastěrku mám, kámo, koupil jsem. Ne, že by nějak pomáhala v něčem, ale mám ji. Jo, ještě kopeček, to jsem ještě potřeboval. Chat, tlačíme to auto společnými silami, tlačte v chatu. Jako, tlačte auto, netlačte jako... Ať tam nemáte nějaké překvapko potom, pod sebou. Push, push, push. Hammer time. Ne, zase další kopec. Mašinko, to vydržíš a jestli to vydržíš, tak vydržíš všechno. Nevidím zase přes horizont vůbec ani kulové. Tyvo, to chcíplo? Já mám defekt asi, to se úplně zastavilo. Ty vole, jeď! Už to nejde zase. To mě nefunguje stěhrač jeden. Jo, už se zase rozjel. Dobrý, dobrý. Tlačím, čo to jde. Až to bolí. Zajtra budem mat slivovicu. Svalovicu. Možná i slivovicu, ale svalovicu. We are checking. Jo. To sedí. A výsledek bude taky podobný. We are checking. Ale nic nevyřešíme. Ale pokud dorazíme do cíle, tak to je hlavní. Ty vole! Ty vole, jestli se někde vysekám kilometr před cílem, po hodině co jedu, tak to nerozdýchám asi. Tohle je nejdelší 420 km. Co jsem mu zažil. Samozřejmě, že v realitě by člověk 420 km jel ještě déle. A tu je Malko Tarnovo. Laika Service. Kde je motel? Pojďme vylézt a trošku se zorientovat. Tu je Laika. Bohužel. Ty vole, kde je jako to město do prdele? Dole je město, já tu nevědu potom nahoru. Já to budu muset koupit teď, všechny ty věci. Šajt. Aha, já nekoupím nic, protože máme jenom 114. Já měl z nějakého důvodu pocit, že máme mnohem více peněz, což nemáme. Takže nekupujeme tady asi nic v servise. A fičíme dále teda. Nefičíme, protože zase se neoznačí to, co chcete. Jo, motor je nastartovaný, takže jedem. Když nevidím vůbec kam. Teď přepadnu někam, protože nevidím, kde mám zatočit. Ty vole, vracák. To chtělo ručku už. Viděli jste tu nějaký obchod nebo benzínku nebo něco? Tak jo, Marko. Tak zatím čau. Pokud by už jsme se neviděli. A samozřejmě užij si VRCčko potom. Měj se, čau čau. Jsou nějaké schody, ty vole, já furt nevidím nikde nic. Ani benzínku. Tamhle je dole něco až. Tak do toho servisu se vracet nebudu, i kdyby nevím co. Ani náhodou. Motel jsem neviděl ještě, vlastně mi potřebuje motel. A tohle je motel, podle mě. Tohle je, myslím, motel.
Ty vole, my jsme to přežili, my jsme to přežili. A máme i ještě... Ty vole, ne, už to zase... Ne! Demente! Dva streamy po sobě nám to skončí tím, že se nám vystřelí někde do vesmíru naše lajka a bude to v háji a budu muset... Ne, to už bych znovu... Ještě dražší to je zase. No, jdeme žebrat ještě. Protože to ne teda. To máte moc drahé. Doufám, že bude tady nějaký štědrý dobrodinec, kdo nám dá na přespání. Box this lap, box this lap. Stay out. Tak nakonec box. A výborně. 40. Přece jenom se někdo našel. Krása. Krása. Nemáme moc peněz, takže aspoň tohle nám pomůže trošičku. Tak. 1B zase. Zase 1B. Dobře. Jedna A, jedna B. Jdeme střícu. Pi. Máš stále čas, aby si pozdravil město? Nemám čas. Díky za informace. Svítí ti ty vole sako. Mimochodem. Nesežral jsi něco špatného dneska? No, nějaké radioaktivní materiály nebo něco? Co tu má? Bude zase od té Gilson, je to od ní. Píšem vám, aby jsem vám informovala o Hasanové smrti. On byl moja naděje, že tato strašná stěna konečně spadne. Možno se k vám těto listy konečně dostanu. Ak ano, rádo by jsem ti poslala Hasanu v popel. Víte, že jsem naozaj nikdy nechcel jíst a bylo to jeho posledné želaně být doma v Turecku. Nikdy nepochopíte kruté bolesti matky, která ztratila svoje děťa. Požádajte prosím moje dieťa, aby cestovalo na západ, aby mohlo vidieť svoju chorú matku. Ty vás som z toho nejaký zmatený. Tak jí zemřelo dítě a ešte má druhé dítě, anebo ja som z toho úplne zmatený. Tady z toho príbehu, každopádne sa to hodne to stemnilo. Teď nevím, jak je to časově, jako kdy jsou ty dopisy psané, jestli on teďka veze nějaký popel, proto chce do toho Turecka tam jet a máme ho tam vést, nebo já jsem z toho docela zmatený, z toho příběhu. Ale kruté teda, no samozřejmě, tak RIP a safe. Safe. Krápeme a safeujem. Ještě ti ostává pryč do Turecka asi na konci hry, no tak teď očekávám, že cesta do Turecka bude ještě několikanásobně těžší než tahle cesta, když to má být poslední cesta. Tak to bude endurance závod, 24 hodinovka nějaká. A pěkné osvětlení v tom pokoji tady po ránu, nevím odkud to jde, protože tu nemá co svítit, ale je to zajímavé. Takže uložit a ukončit, dámy a pánové. Tak pro dnešek bychom to měli nakonec, teda navzdory všemu jsme dojeli do Bulharska a jsme jenom kruček od konce hry, jestli jsem pochopil Vladimíra správně, protože máme se dostat do Turecka a jsme už kousek od Turecka. Tak uvidíme. Plán E, explozie Trabantu. Taky je možnost potom, no, to se může stát. Tak já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste pokračovali společně se mnou touhle cestou napříč Evropou s Trabíkem. A už jsme skoro u jejího konce. Díky moc Michalu Gálovi za příspěvek i prodloužení členství. Díky moc také Nefoveronimu za odběry, Nevídaný kaktus, Matalamon, prodloužení členství a Robert Lacko, mega super chat. Moc díky vám všem. A Matyrex ještě také prodloužil, takže moc děkuji i jemu. Já se tady snažím vypnout lajku, jalopy. A budu se loučit, no nevím, jestli ten manažer stihnu nějak dneska spíchnout dohromady, tak uvidíme. Do Turecka to byla hardest cesta, to mi ani neříkej, protože tohle mi přišlo jako hardest, mega hardest. Ta obtížnost mi přišla zatím všechny ty cesty takhle, jako pohodička,
A teď ta cesta do toho Bulharska byla takhle. Časově, náročnosti, vším. Úplně trošku takový nepřímý skok brutální té obtížnosti, takže drsné. Díky moc. Na závěr streamu ještě Matalamon tady šoupnul brutální dáreček. Moc děkuji. Díky moc, díky. Ještě přidávám malý příspěvok, sice tento rok tě příliš nesledujem, lebo v mojem podání naozaj silná herná zima. 17 her za 2 měsíce, Crysis, Dead Island, Fear the Evil Within, Unravel, Ghost Runner a Titanfall 2. Tak to je pecka, to jsou všechno super hry, většinu z nich jsem hrál, nebo ne asi většinu, ale Unravel jsem hrál, Crysis jsem hrál jeden díl nějaký, Dead Island jsem hrál určitě, Fear jsem hrál, ty staré, ty původní, Evil Within jsem hrál jedničku i dvojku, Ghost Runner nevím, asi ne, Titanfall jsem nějaký hrál, tam byla nějaká příběhová kampaň, to bylo s nějakým tím robotem, takže to mi něco říká, ale teda jako jedeš to lidím tempem. Já mám rozjetý Assassin's Creed Valhalla a začal jsem někde v prosinci a je co? Je půlka března a tyhle, myslím, že nejsem ještě ani v polovině. Takže Bůh ví, jestli to do konce roku vůbec dohraju. Nestíhám vůbec. Díky ještě jednou Matalamonovi za příspěvek závěrečný. Moc díky, vážím si toho a loučím se. Loučím se s Matalamonem i s vámi ostatními a dobrý výběr her, pecka, no, takové některé klasické kousky tedy. Tak jo, díky moc ještě jednou vám všem, užijte si zbytek dne a zase někdy příště na viděnou, naslyšenou, čau.